Mnozí experti považují druhou generaci Miaty za nejméně zajímavou, protože byla nejméně inovativní. Ale když s ní Mazda v roce 1998 přišla, jen málo kdo se divil, že s velmi úspěšným receptem nijak zvlášť nemíchali. Auto se velmi mírně zvětšilo, dostalo velmi mírně svalnatější tvary a zmizela výklopná světla, která už nesplňovala bezpečnostní legislativu ochrany chodců. Já si ale nemyslím, že by tohle auto bylo nějaké nudné nebo nezajímavé. Už protože tohle je moje vlastní auto. Budete tedy muset omluvit ten poněkud nevzhledný volant. To je dočasné řešení, které mi ovšem umožňuje sem docela pohodlně dostat své dlouhé nohy a v důsledku toho tu mám naprosto geniální polohu za volantem. Druhá generace si z té první vzala 16-stovku i 18-stovku. Oba motory ale o pár koníků posílily, takže tady máme pod kapotou už celých 140 koní. Kromě toho auto dostalo účinnější brzdy se systémem ABS a větší 15-palcová kola. V roce 1999 se objevil 10letý výroční model s modrým lakem i částmi interiéru, 6-stupňovou převodovkou, tlumiči Bilstein, sportovním volantem Nardi a koženým čalouněním. 5-paprsková chromová kola působila poněkud zvláštně a snadno se poškrábala, ale anniverzárku jste podle nich bezpečně poznali. 6-stupňová převodovka se pak o 2 roky později objevila i v některých faceliftovaných modelech. Druhá generace byla o něco málo těžší. Podle motoru a výbavy měla 1000 až 1150 kg. Měla ale také lepší aerodynamiku a o něco větší kufr. Možná vám to přijde směšné, ale sem se díky širokým blatníkům vejde golfový bek, což do NAčka nešlo. A hlavně bagáž pro dva na víkend spolkne Mazdička úplně v pohodě. A o to jde. Druhá generace sice nedosáhla tak dobrých ročních prodejů jako její předchůdkyně, ale první 3 roky se držela mezi 40 a 50 tisíci prodaných kusů ročně a až v posledních 2 letech výroby spadla pod 30 tisíc. Celkem se jí prodalo téměř 300 tisíc kusů a mezi nadšenci dnes patří mezi nejoblíbenější. Ještě to není úplně veterán a přitom už se dá sehnat za krásné peníze. Možná si říkáte 140 koní, to není zrovna moc, ale nízká hmotnost, nízké těžiště, řízení, krásně přímé a s úžasnou zpětnou vazbou a plynový pedál, který má na dnešní dobu naprosto nevídanou odezvu, dělají z tohohle auta naprosto destilovanou řidičskou radost. A to jsem se ještě nezmínil o převodovce, která má přesně vymezené dráhy, kratoučkou páku a při správném zacházení vám dá takový pocit z ovládání auta, který už ve většině dnešních moderních aut nenajdete ani pod mikroskopem. Esence radosti. To je Mazda MX-5.